Řekni nám vtip stejku. OK. No, by má vyšší IQ než 100. To byl ten dobrý vtip. Nezasmál ses. No, takže běž spát, protože ty vole, já úplně... Já jsem si dával sásku. Že do 5 minut, co tě vezmu na stream, rozjedeš prostě nějaký drama. Já jsem drama. To viděl, že mě to, já nerozjíždím žádný drama, já jsem to viděl, mě to psali, to byl úmysl. Kámo, já ho...